Michal Hrabě, obchodní zástupce značky Chytrá pěna. Michale, hezký den. Dobrý den. Máte krásného tučňáka tady. Nakonec podle tučňáka poznáte chytrou pěnu. Co to je chytrá pěna? Chytrá pěna je izolační pěna na bázi polyuretanu, která se používá pro různé prostory ve stavebnictví. To znamená, když budu třeba rekonstruovat nějaký dům nebo stavět nový dům, tam všude ji mohu aplikovat? Ano. Jak vypadá ta aplikace? Jak vypadá celý ten postup, když potřebuji někde něco zaizolovat? Přijdu za vámi? Přijdete za námi, vytvoříme nějakou poptávku, vytvoříme to technické řešení a potom po té dohodě přijede v podstatě naše aplikační souprava se zaměstnanci a provádí nástřik té dané plochy, což jsou většinou podkroví, stropy u měkkých izolačních pěn nebo třeba ploché střechy, základy, podlahy u tvrdých pěn. To znamená, vy mi i doporučíte, který druh té pěny se na co hodí? Vysloveně vytvoříme technické řešení, které je správné podle platných předpisů, norem a zvyklostí ve stavebnictví. Jak dlouho trvá zaizolování, dejme tomu, takového normálního rodinného domu celého, anebo třeba takového podkroví, když budu rekonstruovat? Běžně jsme schopni jeden dům o rozloze zhruba do 150 metrů čtverečních zaizolovat během jednoho dne. Jaké jsou výhody tohoto systému izolace? Výhody jsou vynikající tepelně izolační vlastnosti, které se nemění s ohledem na čas a teploty, v různých prostředích, nízká nasákavost a velmi rychlá aplikace. Navíc, když si uvědomím třeba nějaké staré podkrovní prostory, takové ty záhyby, kde se vytvářejí tepelné mosty, kde se drží vlhko, tam všude se vlastně chytrá pěna dostane. Ano, to je i důvodem, proč se jí říká chytrá, protože dokonale vyplní veškerý ten prostor, zaleze do různých mezírek, včetně trámů a různé místa, kam se běžná izolace nedostane. Kde najdeme informace o chytré pěně? Informace o chytré pěně najdete na našich internetových stránkách chytrapěna.cz, kde můžete také vyplnit poptávkový formulář, na základě kterého vytvoříme předběžnou kalkulaci a na základě návštěvy technika vytvoříme potom přesnou kalkulaci na korunu přesně. Michale, já vám děkuji za rozhovor, ať se chytré pěně daří. Taky děkuji, naschledanou. Já nevím jak vy, ale já si jdu s tučňákem zatočit na kolo štěstí.